Dobrý den, poslední prosincový Karvinský expres je tady a bude patřit ohlédnutí za rokem 2023. Vybrali jsme z každého kalendářního měsíce několik událostí, které se ve městě staly a které jsme pro vás natočili. Prvním občánkem Karviné, který přišel na svět v letošním roce, byl malý Adámek. Narodil se 2. ledna v 17 hodin 12 minut, měřil 48 cm a vážil 3100 gramů. Rodiče s jeho narozením počítali až o týden později, na svět si tedy trochu pospíšil. Dětské oddělení Karvinské rájecké nemocnice prošlo první etapou komplexní rekonstrukce. Jejíž součástí je také integrace dětské jednotky intenzivní péče do společných prostor. Obchodně podnikatelskou fakultu v Karviné vede od 1. března nový děkan. Dosavadního děkana Daniela Stavárka vystřídal ve funkci Roman Šperka. V nové funkci bude 4 roky do dalších voleb. Karviná jako jedno ze 2 evropských měst zažila velký hokejový den NHL. Organizátoři připravili pro návštěvníky spoustu aktivit a doprovodného programu. Velkou atrakcí bylo i exhibiční utkání hokejových legend. Bytový dům 814 v Karviné ráji, který místní znají jako Dům lásky, má nově svou boční stěnu pokrytou muralem. O velkoplošnou malbu se postaral polský street artový umělec, návrh vybírali zástupci města společně s kurátorkou umění pro veřejný prostor. 2denní návštěvu Moravskoslezského kraje prezident České republiky Petr Pavel ukončil v Karviné. Na zámku Frištát se setkal se zástupci vedení města a v budově infocentra na náměstí podebatoval se zástupci organizací, kteří se podílejí na rozvoji kulturního, sportovního a společenského života. Hlavní vlakové nádraží v Karviné prochází modernizací za více jak 30 milionů korun. Práce se realizují v centrální a severní části výpravní budovy. Nově bude veřejnosti přístupný i vrchní ochoz v budově. Velký zájem ze strany veřejnosti, ale i škol byl v Karviné o prohlídku Legio vlaku. V komentovaných prohlídkách se návštěvníci dozvěděli příběhy československých legionářů v Rusku a jejich cestu po transsibirské magistrále zpět domů. Regionální knihovna Karviná oslavila 100 let své existence. U příležitosti těchto velkolepých kulatin proběhla například v budově Senátu parlamentu České republiky výstava, která mapovala 100leté dějiny Karvinské knihovny. V Karviné také začala úprava rájecké remízy. Hlavním důvodem je zvýšení retenční funkce stávající nádrže a zvýšení protipovodňové ochrany níže položeného území. Sázíme další 100. S tímto motem byl před centrální budovou Karvinské regionální knihovny v červnu vysazen krásný mladý strom ginkgo biloba, a to na počest 100. výročí vzniku Karvinské knihovny. Ještě před samotným otevřením obchvatu pro řidiče si mohla široká veřejnost prohlédnout stavbu obchvatu před jeho otevřením. Ředitelství silnic a dálnic uspořádalo den otevřených dveří. Karviná hostila desítky street artových umělců v rámci festivalu United Colors. V ulicích Vrchlického, Tovární a Palackého pak společně se studenty 2 středních škol pomalovali oplocený průmyslový areál v délce více než 1000 m². Letos uplynulo 20 let od doby, kdy začaly ve městě fungovat sociální služby, coby příspěvková organizace. K tomuto výročí se také současní i bývalí zaměstnanci sociálních služeb sešli v obecním domě Družba, aby toto jubileum společně oslavili. Pro obyvatele Karviné připravil Městský dům kultury opět po roce 2denní oslavy města. Tyto slavnosti se připravují dlouho dopředu a bývají každoročně rozloženy do 2 dnů a několika scén. Na Masarykově náměstí, na lodičkách a také u oázy. Karviná se rozhodla postavit nové dopravní hřiště pro děti na jiném místě ve městě. Nově se bude nacházet poblíž základní školy Prameny. Jeho součástí bude i nová výuková budova, venkovní posezení pro rodiče a velké parkoviště. Nový most na obchvatu Karviné prošel celkem 4x zatěžovací zkouškou. V jednu chvíli na most najelo 8 plně naložených nákladních aut. Technici pak při plném zatížení měřili poklesy konstrukce. Už podruhé se v Karviné konaly velké běžecké závody nazvané Poho 50. Opět bylo připraveno několik různě dlouhých tras pro všechny věkové kategorie. Velkou výzvou pro vytrvalé běžce bylo i mistrovství České republiky v běhu na 50 kilometrů.
V galerii města Karviné se křtila jedna velmi speciální kniha o Karviné. Na jejímž vzniku spolupracovalo několik významných osobností města v čele se známým učencem lingvistiky a folkloru Karlem Danielem Kadlubcem. Karvinský permoník má za sebou úspěšnou reprezentaci na světové soutěži sborů v Jižní Koreji. Ve velmi silné konkurenci 34 zemí světa získal hned 3 prestižní ocenění. Tým MFK Karviná se po roční pauze vrátil do první ligy a začal hrát 7. sezónu mezi nejlepšími týmy republiky. Ředitelství silnic a dálnic otevřelo jihozápadní obchvat Karviné na silnici 1/67. Tranzitní doprava mezi Českým Těšínem, Ostravou a Bohumínem je tak konečně odkloněna. Karviná na tuto chvíli čekala dlouhých 30 let. Od poloviny listopadu loňského roku se rekonstruuje budova polikliniky v Karviné Mizerově. Z chátrajícího a neudržovaného objektu se mění na moderní a energeticky méně náročnou stavbu. K rekonstrukci budovy se přistoupilo hned poté, co budovu převzalo město do svého majetku. Karviná přes prázdniny zrekonstruovala vstupní prostory v házenkářské hale. Nově jsou hned při vstupu turnikety, design prostoru je v barvách klubu. Nechybí historické fotografie i vitrína s nejcennějšími poháry, které klub získal. Po více než 2 letech byla v Karviné dokončena kompletní rekonstrukce krytého bazénu. Po generální opravě má nový plavecký bazén, wellness s různými vodními atrakcemi a nechybí ani sauny. Zatímco si školáci a předškoláci užívali prázdniny, školy a školky procházely nezbytnými opravami a vylepšováním. V Karviné se do oprav investovalo 25 milionů korun. V polovině srpna začala 2. etapa čištění jezera v zámeckém parku ve Frištátě. Samotná realizace, která zahrnuje i úpravy břehů jezera a zvětšení plochy jednoho z ostrovů, potrvá do příštího roku. Už po 3. měli lidé možnost zažít pohoden plný aktivit, zábavy a kulturního vyžití. Organizátoři pro letošní rok vybrali Karvinské moře, lokalitu, která prošla velkou proměnou a stala se oblíbeným místem ke trávení volného času. Došlo k dalšímu zatraktivnění areálu Karvinského moře. Pro návštěvníky přibylo v areálu nové plovoucí molo. Děti s pohybovými a neurologickými problémy se mohou nově léčit v Karvinských lázních Darkov v odborném léčebném ústavu pro děti. Nabízí nejmodernější metody, včetně špičkové robotické rehabilitace. Gymnázium Karviná oslavilo se svými studenty, absolventy a současnými i bývalými pedagogy své jubilejní 70. výročí. Gratulantů z řad studentů, absolventů i současných a bývalých kantorů školy se sešlo bezmála 2000. V Karviné začala likvidace jmelí na stromech. Tento parazit napadá dřeviny po celém městě. Nejvíce je rozšířen v parku Boženy Němcové, kde také první práce začaly. Nemocnice Karviná Ráj slavnostně uvedla do provozu nové pracoviště magnetické rezonance. Jeho předností je možnost vyšetřovat touto moderní diagnostickou metodou i děti. Na lodičkách najdou návštěvníci nový solitární prvek spojený s projektem Poho 2030. Symbolicky připomíná zvon, který je v pohybu stejně jako dynamická proměna pohornické krajiny. Kmotrem se stal herec, komik a zpěvák v jedné osobě Štěpán Kozub. V Karviné začaly jezdit nové autobusy městské hromadné dopravy. Kromě změněné image mají zabudované i počítadlo cestujících, zvětšený prostor pro kočárky, všechny jsou klimatizované a mají i vlastní Wi-Fi routery. Povodí Odry zahájilo náročnou rekonstrukci jezu na řece Olši v Karviné Ráji. Jez byl vybudován v roce 1932 a v období sucha již neplní svou funkci, špatně zásobuje mlýnku vodou. Bude proto vybudován jez úplně nový. První adventní neděli se na náměstí rozzářil vánoční stromeček a tím i odstartoval vánoční jarmark. Každý den až do 23. prosince měli lidé možnost užít si vánoční atmosféru v centru města. Poslední Karvinský expres roku 2023 končí. Za celý tým televize Polar přeji šťastné vykročení do roku 2024, zdraví a pohodu. Mějte se krásně.